I malá tělíčka mohou cítit velkou bolest. Různé záněty, chronické bolesti nebo alergie kůže trápí čím dál víc kočiček a malých pejsků. A přitom existuje řešení tak přirozené, že ho naše těla znají od jak živa. Inspirovali jsme se těmi nejlepšími léčiteli, které známe, našimi těly. A vyvinuli jsme kapsle plné speciální molekuly, kterou si naše těla přirozeně produkují jako reakci na bolest nebo zánět. Jenže někdy ne v dostatečném množství a tak není nic jednoduššího, než je dodat zvenčí. Jednoduše vezmeš kapsly a vysypeš ji do krmiva. Žádná chemie, žádné vedlejší účinky, vědecky ověřené a jedno balení ti vydrží až 2 měsíce. Objednej na www.palmipet.com a přidej se k tisícům spokojených zákazníků. Nebo nám napiš, rádi ti odpovíme. Palmipet, protože i malá tlapička si zaslouží život bez bolesti.